Ahoj, já jsem Barča a takhle jsem vypadala před 3 lety. Onemocněla jsem leukémií. Naštěstí mi stačila jenom chemoterapie. Nepotřebovala jsem novou kostní dřeň, ale nějaké děti okolo mě potřebují kostní dřeň. Hnutí Rotary celosvětově zlepšuje životy druhým. S nadací pro transplantaci kostní dřeně můžeme životy i zachránit. Podporujeme pacienty s leukémiemi a po transplantacích a v posledních letech klademe důraz i na podporu výzkumu. Vyzývám vás, podpořte taky registr dárců kostní dřeně.